Oj, zás to by u dalšího videa. Dneska. Pánové. Je to unboxing, ale mám nový klobouk. No, nový klobouk. Ale s jiným doplňkem. Five Nights at Freddy's Security. Že vidět, tak se jde se zaostřit. Nevím, proč. Jde se zaostřit. Jde se zaostřit. And down to no. Plus this entertainment security. No, see. I don't think it's just not that. Oh yeah, you could go back to see. Pickney. Je to se odznak tady. Víte, mám furt Merkum. No, asi to odznak je trochu nechčivo. No, ale to radí. Je to klobouk. Doufám, že se můj klobouk líbí. Spojen se pěkně s odznakem. Můžu budu třeba i pin na ten klobouk. To je crazy. Pin. Je to skvělý klobouk. Víš jo? Ten klobouk mi aspoň radí. Mě už bavnu. Jo. Takže někoho budu si jako říct, jo, Five Nights at Freddy's. Já mi píče, je? Asi jo, když budu dělat ty píce, tak jsem jako byl kráčí a zvu. Protože, je, ten jako blok se mi líbí. Asi mi je to činá s tohletou. Skončí jsem s nagem. Nafla. Takže jo, o něco ježela zatím. Čus. Ne, že se jedla ty pizzerii, kterou budu stavět. A je za to moji pizzerii, když to... Když to já... Zatím. Čus. Tomorrow is...